Přeji vám dobrý den. Mé jméno je Michal Blažek a dnes bych vám rád představil soubor pozemků tady v obci Kamenice Štiřín o celkové rozloze 14,5 tisíce metrů čtverečních. Jedná se o areál bývalé pily. Součástí tohoto pozemku je vlastní rybníček. Pozemky se nachází na hranici lesa, podél kterého též teče potok. V územním plánu obce jsou tyto pozemky určené pro výstavbu. A jak pro výstavbu komerční, to znamená řekněme nějaké sanatorium, domov důchodců a podobně, tak i pro rodinné domky. V případě, že se vám tyto pozemky líbí a rádi byste si domluvili osobní schůzku, prohlídku, zavolejte mi na telefonní číslo 777 657 097. Přeji vám pěkný den.